Dobrý večer, jak se máte? Já toho dělám víc, jsem architekt, ale tohle to dneska budu říkat, co děláme v Plzni. My jsme založili takovou platformu, jmenuje se K světu, a potom děláme nějaké projekty. Těch projektů už byla velká řada a teďka už neudělám tu chybu, co minule, a řeknu jenom 3-4 z nich, co tady plánuju na příští rok. Světlo je platforma, která dokáže sdružovat nejrůznější věci. My jsme chtěli takovou značku, která dovede udělat švárenici, může to být úplně cokoliv. A máme takové jako 9 skupiny, které převážně v Plzni, ale i jinde pracují. Mimochodem vlevo nahoře, to je Spring Screen z ostravský peči, kde jsem se pokusil říct úplně všechno, a nebylo to dobré. Super to bylo, ty vole. Bylo čtyři. První projekt začínáme, my si se rozhodli, že v Plzni to změníme. To znamená pět řek, že rozhodně to změníme. A ani u lidí se nic jako neděje. Tak jsme si rozhodli, že zkusíme ze spoda změnit život u řeky. Vlastně to levo nahoře i vpravo nahoře je vlastně jako prostor úplně v centru města, kde by se mělo dít něco zvláštního, kde by měly být kavárny, kde by mělo být nějaký posledek pro lidi, není tam vůbec nic. Chodí tam společníci pejskaři, byli tam bezdomovci, tady takhle vlevo. To je stan a tam spí bezdomovec. A je to úplně v centru města. My jsme si řekli, že tady to nejde dál. Takže jsme se rozhodli, že na letošní rok po všech možných peripetích, že zkusíme dělat takový speciální zásah. Bylo to neuvěřitelně dlouhé vyjednávání a budeme letos ožívat náplavku. Funguje to vlastně ve dvou úrovních. Ta jedna je, že tady úplně v centrální části jsme asi 10 metrů od náměstí. Bude jako program, bude tam půjčovat koloběžek, budou tam různé aktivity, je to propojený s filmovým festivalem, prostě tam měsíc bude obrovský ruch. Původně nám říkal, že to nebude, že to nedává smysl, že mezi těma se nedá nic dělat, tak jsme byli v Soulu, že to vlastně jde. Pak nám někdo říkal, že to punkový zespol taky nemůže, tak jsme byli, že ve Stockholmu nebo v Lublani, to je ten malý dost, asi nevíte, jo. Že to jde dělat ze spoda. Pak nám říkali, že je málo věcí, že tam nedělá, tak jsme říkali, fajn, my vám ukážeme, že to jde. Tak jsme našli obrovskou síť, kterou jsme Plzni napnout, a různý jiný věci, které jsme ukazovali radním, než nám to jako povolili. Asi 4 lety jednání se zdá, že letos to poprvé klapne. Takže když jste nám dojeli třeba v červnu přes Plzeň, tak tam bude žít jedna z těch řek, a plus jsme začali to, že jsme oslovili, jo, oni nám říkali, že to tam nikdy nebylo, tak jsme našli fotky. Oni ještě nebyli na světě. A po těch všech argumentech jsme si řekli, že jako jo, a že dobrý, a že to zkusíme. Jo, mimochodem jsme to zkoušeli už loni, ale přesně v den začátku náplavky přišla povodeň. A bylo to asi 5 metrů vody a letos to vyjednávání bylo ještě o dost těžší. Jo, a pak říkali, že tam nejde nic vymyslet, tak jsme ukazovali nejrůznější aktivity, co se do nejde dělala, jako že tam můžou být nějaký pruhy, nějaká aktivita, nějaký písek a tak. A bude tam půjčovat vodiček a prostě jestli v červnu pojedete přes Plzeň, tak tam tohle to bude. Plus jsme začali vyjednávat s 35 subjektama podle vody, aby se nějakým způsobem zapojili. Jo, možná když mějte času, je to asi 5 hodin starý print screen a ještě jednou děkuju za trpělivost. Děkuju za trpělivost. Asi 35 subjektů podle vody, od majitele velký papírny až po ty nejmenší, a podozřívám se všema domluvit, že s tou ochotná pryč ploty, něco změnit a něco někam posunout. To je jeden projekt, jdeme dál. Potom v Plzni zvláštní město, ty řeky tak jako zvláštně formujou, že vlastně nefunguje jako jedno město, ale asi jako 5 měst, které řeky rozdělují mezi sebou. A my jsme zjistili, že udělat mezi mosty pro auta je blbost. A tak jsme během kontejnerů, které byly tady u vás, tak v Plzni bylo asi 50. Tak jsme asi u těch z nich zkoušeli udělat koloběžkou půjčovnu. Ty koloběžky tam bylo 100, jezdili tam, jsme zjistili, že chceme udělat z Plzni koloběžkou půjčovnu na stálo. Teď už je to všechno máme, dá se, máme 150 koloběžek. Teďka letos chceme poprvé spustit koncept testovacího režimu, že budou vlastně jakoby koloběžky po Plzni a bude to takový ten režim, jako znáte z jiných měst, že přijdete, máte kartičku, půjdete si, někam jedete. My jsme dlouho hledali jako argumenty a ty byly, že nám to špatný počasí fakt jasně pomohlo, protože jako loňský květen byl fakt jako hroznej, snad ty chvilku padal sníh, nebo bylo tak jako 8 stupňů, bylo to strašný. A z toho festivalu kontejnerů, aspoň v Plzni toho fungovalo pramálo. Jediná věc fakt běžela, a já to do dneška nechápu, jsem to tam rád to byl, že každý den, i v tom největším mraze, ty lidi byli schopni ty koloběžky vzít a půjčit, a všechny koloběžky každý den se otočily každá 3krát, takže měli jsme asi 5000 výpůjček. Wow! Ne, počkejte, až na konci. Potom jsme dělali festival kontejnery, tohle tady záměr jenom protože jsem chtěl poděkovat všem městům a Olomouci obzvlášť, tady někde, nevím, kde sedí Kamil, který byl hlava toho olomouckého. A vlastně ještě velký respekt, jenom rychle kontejnery měli ten princip, že měli ukázat, že města nefungují úplně správně nebo nemusí. Takže si každý město může nějaký recept, jak by mohlo svůj veřejný prostor vylepšit. Každý ten kontejner
měl nějakou funkci, školky, místa pro lidi, čítárny, prostě uměli cokoliv. Máme koncept na příští rok, ten je, že chceme trochu propojovat a trochu dostat do Čech, do našich malíček nějaký lidi z Evropy. Taková nějaká cesta by měla příští rok obec Evropy. Máme asi 10 měst, kam se ten kontinent měl podívat, teď to připravujeme. Princip je, tam bude takový stream a chceme propojovat lidi z těch měst, jako z Berlína, z Marseille, a z jiných měst chceme propojovat. Bylo to společný special pušu. Jo. Tohle nestihnu, tak jenom řeknu, že to je dům. Za 100 000. My jsme dostali takový hec, že se nedá dům postavit za míň. Normální dům a jde to. Takže jsme ze studentama udělali takový speciální dům, který má úplně normální parametry. A chtěli jsme dokázat, že dnešní lobby je dost zkažená a že je možné postavit dům za daleko menší peníze pro běžný bydlení. Jo, všechny naše projekty jsou dost vyhrocený. Jdeme pak na úplnou hranu. Tohle je malá korza, kterou jsem dneska přijel sem, je výborná, dalo to asi 3,5 hodiny. A my jsme dokázali, že dovede vůbec cokoliv. Třeba tady vlevo nahoře, to vedlo asi 3,5 tuny. A nějak si jako dokazujeme, že prostě ty mantinely jsou většinou v hlavě, že se dá udělat úplně všechno. Už to tady padlo, tak jenom zařazuju, my v Plzni děláme peču a my se pokoušíme ukazovat, že se tím dá nejenom propagovat zajímavý lidi jako z daného místa, ale že se tím dá posouvat něco dál. Tady vlevo nahoře je třeba starý kino, který byl v největší republice a pod tím jsou 3 patra větnamské večerky. My jsme ukázali, že tam existuje a od té doby tam se něco probíhá. Poslední. To je asi teďka největší zářez. 23. května bude Peča Kuča v Plzni, to je nejstarší kino v Plzni, který měli bourat. Je 17 zavřený. Nám se nejdřív podařilo lidi ukázat, aby to tam udělali, že to otevřou. A teďka, po diskusi s tím majitelem, se ukázalo, že se mu ten kulturní projekt tak líbil, že je ochotný kamarád nezbourat a teď tam budeme vytvářet nějakou novou zónu. Tak jenom tolik k tomu. Děkuju, to se hezky.